Milí přátelé, před Vánoci roku 2020 vyšla trilogie Vánoční návraty, do které jsem přispěl svou povídkou Vánoce pod dekou. Dále se na této trilogii podíleli Markéta Harasimová a Alexander Steinforth. Ze své povídky Vánoce pod dekou jsem vám už dvě ukázky přečetl. Teď přečtu ukázku třetí o tom, jak Josef, alter ego autorovo, se pomalu blíží k osudovým Vánocům, kdy ho čeká jedno velmi nečekané setkání. To zda mu přinese štěstí nebo ne, si přečtete sami. Jonáš se jedné adventní noci po delší době zjevil zrovna ve chvíli, kdy jsem se chystal k hygieně po milostném aktu. Vklouzl jsem tedy do skříně. Sice tiše, ale v prázdném prostoru, který jsem si pro tyto účely vytvořil, jsem šlápl na něco pravděpodobně plastového. Ozvalo se zapraskání a ostrá hrana mě řízla do nohy. Měl jsem co dělat, abych nevyjekl bolestí. Pan domácí mě naštěstí neslyšel, protože se hned uchýlil do matčiny ložnice. Když ho po nějaké době vypakovala do pokojíčku, mohl jsem vylézt a běžet do koupelny. Rána na noze byla jen povrchová a už nekrvácela. To, co jí způsobilo, jsem vzal sebou a na světle zjistil, že jsem rozšlápl obal svého zatím posledního CD. Nevěděl jsem, že máš moje album, obrátil jsem se v ložnici k Monice. Joha, tohle, mně se nelíbilo, tak jsem ho dala do skříně. Ty jsi tak krásně upřímná, má milá. Jestli pak víš, že jsi z něj udělala nášlapnou minu? Já? To spíš ty? Bylo mezi hadry a jak si mi je naházel do ložnice a vyndal poličky, asi spadlo na zem. Zajímavá náhoda, ale nakonec přece jenom náhoda. Vzal jsem buklet do rukou a uviděl věnování. Že bychom se už někdy potkali? Ale to bych si pamatoval. Spíš si ho tedy objednala na e-shopu. Napsal jsem na buklet věnování. To ne, dostala jsem ho od kamarádky. Od kamarádky? Ano, od které? To neřeš, nebo tě víc zajímá moje kamarádka než můj syn? V tuto chvíli ano. Její pohled jsem ignoroval. Vzpomínal jsem, kdy a přes koho jsem k adresátce vyslal věnování milé Monice s přáním krásných svátků vánočních. Jenže mozek neporadil. Naopak vyslal mě, a to ven, do mrazivých Vokovic. Bůh ví, na co bych zase šlápl, pokud by té noci došlo k dalšímu setkání s Jonášem. Stejně jsem na to musel pořád myslet. Spátrání v paměti mě nevytrhly ani reklamní a prodejní akce útočící s nebývalou intenzitou. Připadalo mi, že Ježíšek byl vyhozen z jesliček a ty byly až po okraji naplněny zbytečnostmi, které vaši blízcí musí dostat k Vánocům. To samozřejmě myslím jen obrazně. Jak přežít Vánoce, na to si musí každý přijít sám. Já musím sám přijít na to, kdo si ode mě vyžádal CD pro Moni. A hlavně, jak se vykroutit z vánočního slibu. Bude to o dost těžší než před rokem. Tak budeme o štědrém večeru spolu, nebo ne? Jestli chceš, rád s tebou budu. S tebou nebo s námi? Mlčím. Tak odpověz. Neřvi, prosím tě, nebo ho zase přivoláš. No co, aspoň bys to měl za sebou, Jozule. Nebo hodláš trávit další rok pod dekou, případně ve skříni, až Jonda bude v noci chodit po svém vlastním bytě? Pod dekou se tak nějak psychicky cítím, to ano, vypadne ze mě přiznání. Že by císař konečně odhodil své nové šaty, pronese Monika sarkasticky. Opět musím obdivovat přiléhavost jejího vyjádření. Opravdu by měla dělat něco jiného. Šaty na sobě nemám, jak se můžeš snadno přesvědčit. Snažím se posunout situaci žádoucím směrem. Nezamlouvej to. A odpověz konečně jasně, nebo u mě nejsi chlap. Napadají mě vtipné odpovědi, ale mlček je zlato. Znamená mlčení souhlas. A v tu chvíli si vzpomenu na rozšlápnutý obal od CD. Tak já s tebou a s Jonášem budu o štědrém dni a ty mi řekneš, od které kamarádky máš to CDčko. Velmi mě to zajímá. Na druhou stranu bude kladná odpověď znamenat, že se už ze štědrovečerního posezení ve třech nevyvléknu. To určitě, ještě si budeš klást podmínky. Slíbil si to a bez podmínek. Mlčí. Slíbil? Ano. A splníš? Mlčí. Tak máš na odpověď čas do příště, to budou 2 dny do Vánoc. Tak velkorysá jsem. Jestli ale nesplníš, co jsi slíbil, jsou to naše poslední svátky.